Ten magor. Ono nevidíš, jako když přes tu kapotu bylo, ono to strašně klame. Já jsem se tam najížděl dvakrát, jako, než jsem to hodil dolů. V pohodě úplně. Já bych to třeba dělal. Hele, kudy jede? On je blázen, ty vole, fakt blázen. No, když je to klame, ono jako fakt to není jako tak, jak se to zdá. Kurt odsaď. Odsaď se ti zdá, že to je směšný. No. Tak vyleze, to podíváme. A jak to taky očukal, ty vole, to je blázen, on je fakt blázen, jako Frede tohle sbírat, to bude průser. Ty jsi hrozný sejček, ty jo. To se bojím, no, já se fakt bojím, no. Už to má, ty vole. Jezdí fakt dobře, ty vole. Když ramena funguje, to se A ty to dá pod větším. Hele, a stejně nebyl na 2 kolech. Že to má tu 4. Třeba tady ten sráz dolů, tak protože bych to dal úplně, jak je ten utržený. To nedáte. Na uzavřený. Čuchá to. Když bude pomalej, tak je to... No. Což ne? Jo, hodal to. To se kutáš. Co? To se kutáš. Jaký to má? Tak jo, vlastně tam při tom. Přikšírovat ještě ruci volant. Izolepou. Co? Izolepou. No ne, má nějaký ty tapínáky, ne? Když pak padáš, aby si je nedal, Jak byl v tom Tunisu, tak ten skočil, z Duny neviděl prostě velkou Dunu, skočil a šel na takhle. Spadnul střecha a na kola. A jel dál. Nic se mu nestalo. No mé vylez z toho a potom šel dál. Jo, Tyšovský. To šel přes špičku a... Vydržel mu to má i ta konstrukce. Ale ty to hodí dolů tadyhle v potěch, ne? Pane. Jde tadyhle. Já jsem černý barv. Černý a má to zelený ty ramena. A to ta zelená je.